What the fuck? Hej, zdravím vás u tonu tak okopírované hry, že jste to ani neviděli. Je to Trackmania Original. Bohužel se jim nepodařilo stvrdit plná verze na Windows 7. Problémy se Star Forcem, ještě za to pokusím, takže zatím bude let's play na Dematch. A začneme tím, že si uděláme nový profil. Takže Ed, Tulton, LP. Jako v ostatních lesích na Trackmany, kde je to, kde víc profilů. A nechám si tenhle ten auták. A jdem do toho, takže tady uvidíte, tady v každý ty, že tohle to by šlo dokončit za pár dílů. Tak se do toho vrhnem. Tak, já se teda zapnu stopky a vrhnem si do toho. Tak, čekejte. Hodiny. Start. A teďka si stopuju natáčení. Tak začneme demo race 1. Tak, necháme to načíst. Doufám, že se to už chvíli načítá. Já točím! A jedem závod. Tak, snad to dáme na zlatou. Že jo? A jsme se stali pány Trackmania Original Demo. Jo? Hele, tak tady jsou čtyři. Tady, já jsem měl CDčko, na kterém bylo napsáno Trackmania Desert. Z nějakého časopisu nebo tak, tak jsem poznal Trackmany. Oh, epic fail. Tak já to jedem od znova. A já teda mám děsný FPSka. Což netleskej mi furt. Tomu, že mám děsný FPSka, fakt nemusíš tleskat. Ty vole, ty pesek. Moje dávně se čím dál tím víc snižujou, čekejte. Tak, snad jsem to vyřešil. Tak vždycky jsem jenom zastartoval v natáčení. Ale koukám, že to stejně moc nejde. Aspoň je to aspoň zratelný. Pořád lepší, než když jsem renderoval video. Protože tímhle tempem to nás za to nedám ani náhodou. To kdo dá vůbec za stříbrnou. Ne, ty vole, epic fail zase. Ty vole, co to je? Nemusíš mi furt tleskat. A já ti. Kdy to bude v davý vonu. Ty vole, co s tím je? To je krám. Za tohle z toho jsem teda ten čas, za tohle z toho jsem teda svoje prachy nedával. Asi už z toho důvodu, že to je zdarma damage. Ale stejně, by měl předvíst něco, co funguje, ne? No, teď mě to začíná poslouchat. Konečně. Jo, jasně, tady dohopsáme k tomu cíli. Takže to půjdeme prostě tudy.
Jinak by mě zajímalo, jak se vám líbí série tady. V době, kdy já to dnes otočím, tak ještě není vydaný ani první díl United. Akorát já mám jsem na úplně vyvinden, protože to nemůžu hned uploadnout. Impressive silver medal, juhu. No, tak jdem na další trať, že jo? Ta muzika je docela pěkná. Jo, ty starý časy, když jsem to hrával. Ještě než jsem ztratil to CDčko. Teď mi to poprvé jde skočit, se přiznávám, že jsem to poprvé skočil. Dopr. No nic je jedno. Pššt. Tak, jsem najel zpátky. Ty vole, já to nejsem schopnej dát. Druhý fail. Tak tohle jsem zase skočil vždycky. No konečně. Tak, dnes to najdem. A upneme to tady do cíle. A my ještě půl minuty náskoknát. Bronzovou medaili. No nic, tak jeden dál. Teď tady mám target stříbrnou. Koukám. Jo, přesně tohle se vždycky stalo. Krpaj jsem to pěkně podělal. Potom se dnes to zajedu se koukne, jak dlouho točím. Tu stříbrnou určitě doženám. Jak kde co? Tady jsem to pěkně vyfailu. Opět. No a pěkně jsem to vyfailu, tak já si to nejdu točím. 6 minut. No a 7. A já si tak minutu jsem dělal pozdrav. Ty vole, co to? Si přivedám, kdyby v týhle si takhle nešlo bourat. Každopádně mi přijde, že to líp zkresová širokouhlou obrazovku než Sunrise. Ty vole, já si vždycky udělám náskok, jak pak testujem ten skok. To není možný. Já jsem počítal, jak jste viděli. A takže jedu dál. Teď už snad nevypadnu. Ne, dobrý, fakt nevypadnu. Že jo, musíme to dohrát aspoň na stříbro. Aby se neřeklo, ty vole, to není možný. To fakt není možný, ty vole. On jsem se dostal až držel na tom checkpointu. Jsem se dost vracel. Ale tady jsem furt temproval. Ale teď jsme to dali, ty vole, to pr... Až paní jiný je ten target. Mě to prostě nějak nesedí. Vyfailili jsme to opět. Tohle není let's play, tohle je let's fail.
Jak se znám, tak ten skok nedám. Ovšem, já se asi neznám, protože jsem ten skok dal. Tak. Doufám, že slyšíte tu hudbu z Trackmania, že mě nepřeřvává. Kvůli tomhle z toho musel Péťa točit díl, první díl United na dvakrát. A udělali se za prezvodní kvůli tomu timelapse. Ale to je jedno, protože jsme to dali z nějakého důvodu, je to prostě z nějakého důvodu jedno, protože jsme to dali. A ten důvod je, že jsme to dali, dochápete to? Já si myslím, že jo. Si myslím, že neznám ani základní ovládání Trackmania, co? Jako bych natočil několik dílů z kanionu. No, jeden jsem natočil zatím. I když nevím, jakým pořadí tu budu ty videa vydávat, takže tohle se možná jde třeba po druhém dílu z kanionu. Já fakt nevím, já si neplánuju vydávání šestejnů dopředu. Ne, že bych tohle se točil v květnu. To ne, točím to v červenci. A jelikož točím v červenci, tak tohle je úplně jasný důvod, protože jsem 16 sekund před medailí bronzovou. No, vidíte ten důvod? Je úplně jasný. No nic ne. A můžu zkoušet entrovat. A vrstu se k checkpointům. Jako když jsem půjdu začínal. Ty vole, zase Andr, tak to nedám na stříbrnou. Já to chci dělat asi na stříbrnou. No, tak nic se dělá už bronzová, tak to je na nic, to je na prd. To nemá cenu už. Jakmile tě předjede bronzová, jsi v háji. Páně, mě se kvůli helikopteringu stalo to, že nevidím už opět na stopky, protože je mám na mobilu. Mě tak napadlo, že Peťa vždycky používal ve dých mé stopky, tak nevím, jak to teď bude stopovat. No, snad má stopky na svém mobilu. My jsme to dodělali takovým nakaskaderským kouskem. Sice jsme se přitom zabili, ale dodělali jsme to. A dodělali jsme, prostě taky nevím, pravý, že to nebylo. A dodělali jsme to na stříbrnou medaili, jsme dodělali celý set. A já točím 13 minut. A já si dám ještě nějaký pucle. Umím. A jedu. To má klaxon, co?
A zlatá medaile, dámy a pánové, zlatá medaile. My se dohrajeme celou hru v jednom díle. Ach jo. Tohle co mi vůbec nešlo. Tak, začneme tímhle s tím rozbrhem. Ale někdy dáme page up. Nech já budu snad dodat 30 bloků, když využijeme jenom 9, ale to je jedno. Na jo, proto asi má svůj důvod. A dali jsme to na... 13 sekund 41 setin, tribna medaile, juchu! Bumdiáda, bumdiáda. A demo puzzle 3. Tady tuhle... Tu týhle si zadě jsem strávil asi půl hodiny, abych jí dal na medaile autora. Krpáně, vím jak... Krpáně, znám na ní figur, sledujte. Já musím trochu dolejt, jako. Jsem takhle. A tady šipky. Uvidíte, že to je nejlepší způsob, jak to zač vyhrát. Přesledujte, za krátký čas to dojedu. Sakra, zlatá medaile je 8 sekund. Ano, správně, strávil jsem u té tratě. Tolik času, že si pamatuju časy medailí. Autora je autora jsou 4 sekundy. Tak 4,70, to je to samý. No nic, každopádně jsme dodělali puzzle mod. A jdem na... Na jdem ještě, snad mám ještě čas. Jo, dobrý mám. Platform, co je platform? Jo, tak stand, na to mám ještě rádu. A platform si dáme do posledního dílu, nebo co? Tohle to snad udělám bez seriování, že tohle co fakt... Tohle není možný, jako, to fakt ne. Zakráně tady ten kurzor spě. Já jsem blbý, já dojedu na čas, když to musím, když to na stand. Ty jo. A dali jsme target čas. Už jsem 74 bodů, to je ne target čas. Body. A dobr. Tak znova, hra se mi začíná nějak logovat. To se mi vůbec nelíbí. Nemusíš, netleskej tomu, že mám lagy. Netleskám, a o tobě jde. Tak. 4, 3, 2, 1. Dobrý, stěli jsme to, tam máme. Stříbrou medaily! Takhle jde své unajít bylo hodiny. Protože jako tohle. Je prostě dohratelný za půl hodiny, sami to vidíte. Epic fail. Otrovně. Tak jsem se nenaboural, ale vyboural přímo. A to, že to hodí na tří trati možný je. A sakra, to je jenom 25 sekund, jo? Jo, tak musím stihnout tady jen začátku všechno. Dá.
A tím, že jsme vyhráli, jsou takzvaný copyright. Bylo to takzvaný copyright. Já divím. Do prdele, to nedáme ani na bronzovou. To jsou to auta. No to já se fakt nedám ani na bronz. Já vím, jak to udělat. Tak, něco, ne, tak vidíme, to je, ale to bude jenom bronz, bohužel. Congratulations, bronze medal! My chceme stříbro. To bylo o 9 bodů víc. Kde jsou ta auta? Co tomu tak rozumí? Vidíš, jak to auto ale dělá? No, tak to nevyšlo. Prostě těch posledních 5 bodů. Očinu, ty ne. Nebo po pátku, ano. Ne, tohle to fakt. Ty vole, já jsem přesně na stříbro. Ale já musím ještě trochu rezervu asi, co? Já zapomněl, pardon. Ale stejně jsem to nestih. Takže máme průšvih. Přišet. To je průšvih CZ, novej let's player, ne? Ale tohle by se nám vydařilo, kdybych se nepřevrátil na hadní. Tohle to je, vypadá taky dobře. No a jenom vypadá. Hold, prostě dali zradě dát na stříbro jenom v pohádce. Ty vole, 24, pěkně jo. Má akorát to řekmany a má vyhnutý ovládání. 166, jo, a docela rychle. Sice jsme se zabili, ale dali jsme zlatou. A jdem na Demo Stars 3. Pa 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 da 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 pa da pa da pa da. And to the spawn. Já tady si myslím, že si pamatuju, kde je cíl. On krát trochu nechtěl pro toho vládání. Nemáš jít po pátku? Tady mám dělat skoky. A jedeme do cíle. 3, 2, 1.
Hop. Go to the finish, silver medal. A máme ještě do půl hodinovýho let's play, je čas. 7 minut, takže 7 minut na těch platform tratě, jo. Dost nestihnu. Bude ten druhý díl trvat jak druhý díl hardcore. Kdybych se zapnul trať. To já ne trať zvuk. To byl... Tak jsem zrovnal nějaký místo na disku a jdem pokračovat. Na to vystačí na jeden pokus na tenhle závod. Pak už tenhle play ukončím teda. Ať se máte na co těšit. Nebojte se, zatloupnutí čísel si všimnu. Takže jsem to vyfailil a jdu znova. Tak, to musím vybrzdit. Tady musím skočit. Tady musím objat. A já nesmím spadnout do džuzny. Já musím brát checkpointem. Víte, co je epic fail? Takováhle trať bez checkpointu. A tady to musím vyfailit. Takže delete, tady jdu znova, protože tohle tu trať si dám na zlatou. Musím to jednou. Jsem byl, že mám jsem byl na disku zahrabaný 10-gigový vydaný let's play. Tady ten se vymazal, ale on jsem si další místo. To už pojď stejně, až dám tuhle tu trať, tak se prostě ukončím, jasný? A tuhle tu dám na zlatou, je vám to jasný? Člověk se zvykne nějak rychle se vracet k checkpointu. Aspoň, že tady nejsou omezený ty časový tamto. Že tady není omezený čas. Že to není jako závod. A tady vidíte, jak jsem to hezky vyfailil. Stalkujem kozeho 31 minut, že ale to by jsem si opravdu ten čas, takže točím zhruba o 5 minut méně, takže asi takových 25. Jo, furt točím. A furt failím. To jsme tady ještě chyběl. A vidíte, tohle byl první. A vidíte, jsme nedali ani bronzovou. Tyhle si tratě bohužel nejdou dát na medaili autora, protože... Protože nula vrátení k checkpointu je prostě zlatá medaile. Batman! Nemluv tady o Batmanovi. Superman! Nech toho. Bohužel tady nefunguje trik ze Sunriseu. Je třeba ti tout na kola, takže... Nemůžu přát jenom to zpátky na kola, musím jít to zase od začátku. A tady vidíte, že skáču. A tady vidíte, jak zjišťuju, že nemám za play zvuk. Ne, dělám si srandu, zvuk za play snad mám. Snad. Jak jako co, když ne? Já ten zvuk mám za play, je ti to jasný. Snad. Diváci, že mě slyšíte? Ne. Neslyšíme.
Jak mi můžou odpovídat, teda? Kvota, já jsem kováš, pane Kvota. Da. A tady vidíte první fail. Nejde. Jde. Snad na 10%. Tak vidím, jak to děláš a už skoro nejde. Ale jde. Tuto adres jsem konzultoval s nejsvětším odborníky světa. Přímo s firmou Actimel. Actimel Elkašel Immunitas. Zdá se mi to, nebo jsem proletěl prostě tou značkou. A vidíte, já mám 100 bodů. A to jsem změnil pohled. A možná jsem hrál s tím pohledem celou dobu. No nic, to je jedno. Tady myslím, že to všechno, že to čistující trakmány je velká spousta pohledů. Nejítka obvykle slouží k pohledu ze zádu. Toto je pohled číslo 8. Osmička a pětku se v sedmičce a osmičce přibližuje. A oddaluje. Ty vole. Já řekl, že tady je trochu baknutý to ovládání. Každopádně tohle je poslední pokus, pak se rozloučím. Já mám důvod si nechat tyhle platform tratě na konec. Jedu rychlostí 100 metrů za minutu. Což je nějakých... Nevím, neumím to přepočítat. Do ty vole, to skoro, takže to ne. Takže to není poslední pokus. Možná jsem z toho vyšlo víc dílů, kdybych začal platformem, co? Všech si vyplýval se 30 minut prostoru na to. Když jsem tady jsem si takový, že točím se 30 hodiny a točil jsem to a točil jsem 36 minut. A vidíte, už jsme skoro u cíle. A dali jsme to na zlato. Takže to je konec let's playe. Doufám, že se vám líbil. Pokud tam zdejte like, pokud nezdejte dislike. A řekněte proč. Pokud se vysoké z těch dílu, tak dejte odběr. A... Takže goodbye všichni.